nekoupíš nic, vole. Takže dívej se tam to. To tě, vole, neomrzí, vole. To tě jako neomrzí. Všude samá příroda, že? Nádhera. Tam jede to samý, jestli vidíme tady, vole. Je to stejný, ne? Nečirej, hele, nečirej čapku, vole, okej. Ani jeden neubere, vole. Natočíme. Ty vole, to, ty vole, to si dělá, vole. Končí, chlapci, pomalu.
jsem byli ale mrtví hlady všichni teďka už. Asi jo. Co? Tak ani nevím, jestli taky mám jako něco hlad nebo ne. Ale ty se jel mě. Já bych něco dál. Co se ne, já bych něco dál. Čas? Kolik je hodin, víš? Ale už jde do volna. Co? Jde do volna. Ne, ty vole, to je fakt úplně hudný. Co? Nevěřte mi nikdy. Thank you.
půlku.